Throne and Liberty, korejské MMORPG od firmy NCSoft, která má za sebou řadu úspěšných titulů a hlavně série, jako je například Lineage, ze kterého hlavně Throne and Liberty vychází. O této hře jste možná slyšeli, ale i z nějakých negativních důvodů, z různých kontroverzí ohledně nedynamického kombatu, který byl kompletně předělán, a nebo také ohledně monetizace, která sleduje takový ten azijský přístup. Dneska si ale všechny tyhle věci rozebereme, podíváme se, o čem vlastně Trounen Liberty je, jak to vlastně dopadlo a kdy se to možná dostane k nám. Máme tady spoustu informací a tohle je naše tradiční videjko od A až do Z, takže já vás u něj vítám a společně se pojďme podívat na tuhle tu korejskou pecku. Ahoj, já vás tady vítám u dnešního videjka. Pokud jste noví na tomhle tom kanále, tak my tady máme takový zvyk, že vždycky, když má být nějaká hra, tak se na ní pořádně připravíme. No a nebude tomu jinak ani dneska. Máme tady Throne and Liberty, jak jsem říkal v úvodu. Společně tady vždycky uděláme obrovský video, který se snaží být od A až do Z, ale není to teda rozhodně podle ABCD, je to spíš tak, aby to dávalo hlavu a patu. Všechno máme rozepsaný v obrovských PDF, které už teďka jsou dostupné pro předplatitele tohoto kanálu, abyste mohli vytisknout a například to třeba si pověsit někde na dveře od záchodu, protože to je opravdu hodně dlouhý. Zároveň tady najdete časový kapitoly, na který se můžete přepínat a bude tam úplně všechno o téhle hře rozdělený podle těchto těch jednotlivých dílčích kapitol. Pokud se vám dnešní videjko bude líbit, tak vás poprosím, ať nahodíte like osáka, možná i odběr, ať nepřijdete o nějaký třeba příští tutoriály, protože na tomhle tom kanálu vychází obsah prakticky každý den. Poslední věc, než začnu, děkuji moc Orimu, který mi pomohl tady s tímhle s tím videem. A ještě chci říct, že ne všechno bude naprosto bez chyby, protože hra teďka vychází hlavně v Koreji 7. prosince, tam vyšla, byla spuštěná a do Evropy se to ještě nějakou dobu bude dostávat. Na svědomí tohle to bude mít Amazon, takže je možný že spoustu z těchto těch mechanik se bude měnit. Nicméně tohle, co vám tady dneska právě prezentuju, jsou přesně ty mechanismy, které byly včera ještě, když jsem to všechno sledoval, aktuálně přítomný ve hře, takže je to čerstvý, je to nový a mělo by to takhle být. NCSoft má za sebou řadu her, jako je například Lineage a právě z LineAge to Všechno tady vlastně vychází, najdete tam hodně různých podobností, nejedná se, co jsem četl, úplně o přímýho pokračovatele, protože ten svět byl hodně reworkovaný a tak dále, nicméně pokud se najdete třeba Lineage 3, tak to mělo vlastně dřív takový podnázev Throne and Liberty, takže mělo to být původně udělaný jako pokračovatel toho Lineage dvojky, nicméně nakonec se to vlastně trošičku uh, změnilo jiným směrem. Hra nemá přesně plánovaný datum vydání pro Evropu, a uh, nevíme přesně jak to bude, jestli se dočkáme dřív nebo později, může to být z několika důvodů. Hra už je kompletně v angličtině, kromě dubbingu. Občas, když přijde nějaký nový update, tak tam jsou nějaké korejské nápisy. Nicméně, buď to se čeká na ten dubbing, nebo se čeká na schválení pro konzole, co jsme se tak bavili s různýma lidma. Takže to by mohlo se klidně protáhnout, protože to schvalování na konzole z pravidla bývá problematický, než se to dostane vlastně na ty markety pro Xbox a pro PlayStation, což je zároveň taky zajímavý, že to bude na všechny tyhle ty konzole, takže to budete moc zahrát i právě na těchto těch zařízeních, což je naprostá pecka. Nicméně díky tomu se to možná prodlouží v Evropě, takže to klidně může být od měsíce až půl roku. A znáte, jak to dopadlo s Lostárkem, kdy skutečně toho půl roku to třeba bylo, takže tam to může být prostě problém. A v aktuální době můžete hru hrát, můžete, můžete ji hrát pomocí korejského účtu, který si musíte koupit na speciálních stránkách, který se dají zpřístupnit i u nás v Evropy. Tam je ale ten problém, že ten účet musí být založený skutečně na tu korejskou osobu s korejským telefonním číslem, takže vy si musíte koupit vlastně toho týpka, který vám tam založí účet na svoje telefonní číslo a potom vám to převede na váš účet. Nevím, jak je to moc bezpečný, spousta lidí u nás to má i v Česku, ale ne, vlastně nebudu vám tady dávat žádný i stránky příklady, protože to může být poměrně nebezpečný. Zároveň k tomu potřebujete VPNku, takže už i to vás bude stát nějaký ty keše navíc, což vychází zhruba na 6 dolarů měsíčně a většinou se to platí spíše ročně. Potom tady máme teda nějaký další informace. Uh, máme tady informace o tom, že hra rozhodně teďka není finální. To si ukážeme ještě potom v mapě, budeme se o tom bavit, ale v současné chvíli je hra zhruba v jedné třetině finálního vývoje. Podobně jako právě třeba Lost Ark, když vyšel do Evropy, uh, tak ono teďka i ten Throne and Liberty v té Koreji má prostě zpřístupněný zhruba jednu třetinu toho obsahu. Takže hra se bude neustále uh, updatovat a bude to v takovém podobném režimu jako třeba Diablo, že to bude ten live service hra. Pojďme se přesunout na další kapitolu a to je monetizace. Monetizace je hodně důležitá, protože to bylo součástí velké kontroverze ohledně téhle té hry. Hra je sice zdarma, ale nabízí velký repertoár různých vlastně in-app purchases, co znamená, že si můžete prostě nakupovat přímo v té aplikaci různé věci. Můžete si kupovat skiny, vizuál, takže vypadáte líp, vypadáte jinak. To tady konec konců si můžeme ukazovat postupně u toho, takže tam jsou různé skiny, jsou tam samozřejmě i různé skiny jako na zbra a na všechno možné, na ty vlastně morfy, což jsou tam ty peti, do kterých se dá se říct, můžete jako transformovat. Potom tam jsou teda ještě peti, to je zase úplně jiná kategorie, a potom jsou tam ještě jako spousta, spousta dalších prostě různých věcí, o kterých si budeme říkat. Tohle to ale bohužel není všechno, to jste si mohli všimnout už nahoře, tady máte třeba ty pety. co se tam všechno může nakupovat? Vy si tam totiž můžete kupovat i speciální prémiové měny. To vidíte tady nahoře, a, a jsou těch prémiových měn několik druhů a dokonce jsou tam i prémiový materiály, takže tohle z je právě součást takové té největší kritiky, které, kterou lidi mají. Ty prémiové měny se nazývají Lucenty, což jsou právě tyhle ty a, speciální takový trouhelníky s diamantem nebo s rubínem. A potom jsou tam Solenty, což jsou v podstatě Silvery, podobně jako v Lost Arku. Funguje to vlastně úplně na stejný princip. A za ty Lucenty se dají nakupovat některé takové ty horší skiny, jak vidíte třeba tady. A například tyhle ty Lucenty právě se dají vidělat i ve hře, ale většina z těchto těch jakoby, prémiových měn je velice těžká ji nějakým způsobem jakoby, získat. Ty Solenty naopak, to jsou právě ty stříbra, ty se používají v různých jakoby, věcech, které vyžadují některé kraftící mechaniky, jako například transferování levlu z jednoho equipmentu na druhé, což si vysvětlíme později. No a ty jsou právě taky získatelné ve hře, ale je to ještě horší je tam vlastně získávat, protože je dostáváte jenom za nějaký hlavní příběhy, za nějaký větší sidequesty a podobně a jich opravdu málo. No a zároveň tady za tyhle ty lucenty a solenty se kupují různé věci, jako jsou například třeba ty skiny, anebo potom různé další věci, jako je například třeba a odstraňování debuffu, když vaše postava umře a tak podobně, což si tady vlastně za chvilku taky ukážeme. Takže je tam uh, takovejhle jakoby tlak na to, že ten hráč může hrát jako zdarma, de facto i ty prémiové měny si může vydělat v té hře a dokonce je může i vlastně jako používat v tom shopu, aby si za ně mohl kupovat třeba ty vizuální nějaký změny, i když rád bych vás tady upozornil i na to, že některé ty vizuály jsou čistě za peníze. Jo, tady třeba vidíte, že by krv, což je nějaká ta korejská měna, takže že tady opravdu jako některé ty věci jdou koupit čistě jenom za ty prachy. Takže těch jakoby druhů té monetizace tam je hromada. Krom toho tam je spousta i takových těch jako jejich battle passů, takže tam je battle pass, je tam leveling pass, což jsou jako dvě různé věci a spousta ještě dalších jako dílčích věcí, které si ten člověk je schopný vlastně za ty peníze pořídit. Neznamená to úplně přesně, že vy byste byli schopní si za ty prachy uh, koupit úplně všechno, že byste šli, nakoupili byste si ten nejlepší gear a byli byste hotoví, což neříkám, že to úplně takhle jako nejde, ale je to limitovaný. To je samozřejmě blbý, tak je, že vy si můžete koupit ty lucenty a můžete je například používat v aukční uh, síni, což je samozřejmě klasická aukční síň pro hráče, kde ty hráči mezi sebou vyměňují ty věci, ale nevyměňují je za goldy, což je vlastně standardní měna v této hře za kterou nakupujete věci u NPCček, nebo ji používáte třeba při craftingu, enchantingu a tak dále. Ale právě se to tam nakupuje za ty lucenty. Takže tímhletím způsobem vy vlastně jste Uh, jakoby donucený ty lucenty nějakým způsobem jako v té hře vydělávat. Nějaký samozřejmě dostáváte zdarma, některý dostáváte z těch leveling pásů, z battle pásů a tak podobně, nebo z různých těch jako balíčků a dost často lidi píšou, že jim třeba i občas ta firma jako něco pošle do toho mailu, který samozřejmě ve hře máte taky a tak podobně. Nicméně, uh, vy vlastně, pokud jich máte hodně, tak si v tom uh, v té aukční síni můžete nakupovat prostě normálně standardně předměty od hráčů. A může tam třeba někdo prodávat fialový gír Což je aktuální době ten nejlepší gear podle rarity, což si zase ukážeme později. A de facto si koupit jakoby nejlepší typ gearu, který v té hře teďka aktuálně je. To neznamená ale, že ten gear bude už jakoby vylepšený, bude enchantnutý, nebo pokud pro Lost Ark hráče chcete, bude nahounovaný na tu největší úroveň ten gear. Bude prostě jakoby mít první level, bude to sice fialovej, nejlepší jakoby rarita, nejlepší typ toho uh, předmětu, který můžete mít, ale nebude mít ty levely. Takže de facto, jo, můžete si to výrazně zrychlit, ale stejně vy vlastně tím, že si ten gear musíte vlastně vylevlit, tak de facto nepředližené ty ostatní hráče jako o tolik se dá říct. Takže ano, je tam trošku nějaký pay -to ale záleží fakt jako čistě na vás, jestli do toho ty prachy chcete dát a nebo jestli u toho chcete prosadit prostě více toho času. Poslední věcí tady k tomu, hra vychází ten Battle Pass tam zhruba na 340 korun, 350, jo, takže to je docela příjemný, zhruba nějakých 15 dolarů v převodu nebo něco podobného. Potom tam máme taky to, že údajně NCSoft potvrdil někde na Twitteru, že pro Evropu nebude měnit ceny a nebude ani měnit ten postup těch monetizací. Například tohle je důležitý říct kvůli právě třeba Lost Arku, který má úplně jiný druh jakoby monetizací a úplně jiný jako nákupy pro prostě ten korejský server, než právě třeba pro ten evropský a je tam taky mnohem víc obsahu s předstihem, který do té Evropy přichází mnohem, mnohem pomalej. Takže tyhle ty věci je důležité zmínit, že tenhle ten typ hry, ten od toho NCSoftu by měl mít všechno srovnatelný, stejný pro všechny servery. Tady u té monetizace ještě zmíním jednu věc a sice se o ní budeme ještě bavit, ale je to penalizace za smrt. Penalizace za smrt v této hře je poměrně hodně velká, protože hra se hodně zaměřuje na PvP a samozřejmě taky představuje takový ten regionální progression, že čím dál jdete do toho světa, tak tím jsou tam horší monstra. A samozřejmě i v různých dungeonech, čím jdete výš podle úrovní, tak to je klasika, že jo, ty bosové jsou silnější a máte větší šanci, že umřete, což v té hře není zase tak jakoby ojedinělý to poměrně hodně, co jsem tak uh, vyslýchal nějaký hráče. Tohle to vede k tomu, že na vaší postavě se stakuje debuff, který vám vlastně odebírá XP. Takže de facto vy se snažíte levelovat, ale tím, jak umíráte, tak uh, v podstatě vám to ty XP ubírá. A tím, že v té hře opravdu musíte chodit na spoustu eventů, přičemž většina z nich je PvP, uh, nebo musíte vlastně s tou gildou různě jako dělat různé věci, jako třeba chránění prostě rivstounu, území gildovního a tak dále, tak tam se umírá opravdu hodně, tam umřete 10 krát prostě během jednoho eventu. A v tu chvíli vám to vezme jako velký množství XPček. A právě proto tam existuje tohleto NPC, a to NPC tam najdete ve všech významných městech. A u toho NPC si můžete ten debuff vlastně dávat pryč. A můžete si všimnout, že už tady dole vám to píše, že ten debuff si můžete odstranit buď to za solenty, což jsou právě ty silvery, dá se říct, který můžete vydělat ve hře, ale není to tak jednoduchý, a nebo si je můžete odstranit například za ten restor Coin, což je další věc, kterou si de facto můžete kupovat. Pojďme se pobavit o dalších věcech, o důležitějších věcech, jako je leveling a progresor a zároveň si u toho ukážeme i kombat. Kombat nemáme přímo napsaný tady v této tabulce, protože to je čistě jenom věc, kterou si ukážeme ve videu, takže pojďme na to. Tady například vidíte ukázku současného kombat systému, ten je velice dynamický, byl hodně předělaný, takže tam odebrali ty nesmysly, jako tam byly, že jste se nemohli hýbat, když jste zároveň dělali kouzla a podobně. Teďka je ten kombat vyloženě skoro jednak u jedné, jak Black Desert Online. Není to ještě tak strašně dobrý, není to tak strašně posunutý, ale je to hodně podobný tomu stylu. Prostě takový ten asijský kombat style, kde máte spoustu komp, máte tam spoustu vizuálních podnětů. Můžete se samozřejmě různě všude pohybovat po té mapě, je to prostě dynamický a v tomhle tom si myslím, že udělali velice dobrý krok vpřed. A zároveň zhruba se dá říct, že ten kombat je založený čistě na weapon style jakoby kombatu, takže podle toho, jakou máte zbraň, podle toho ta vaše postava reaguje, není tam žádný class systém nebo něco podobného, takže když si zakládáte postavu, de facto si založíte prostě jenom postavu, která si později vybere dvě zbraně, se kterýma funguje. Ty zbraně mají různý styly toho kombatu, máte meč štít, velký meče, díky, kuše, a máte tam i luky, nebo tam máte hulky a nějaký stavky, jak říkám, ty různé kombinace fungují jako v New Worldu, takže ta zbraň má určitý kouzla, který vy si potom můžete vylepšovat, což si ukážeme později ve hře. Má různý vlastně ty movement sety a zároveň i nějaký pasivky, ze kterých si můžete vybírat. A krom toho, každá ta zbraň má i weapon mastery, takže i tu zbraň, jak ji používáte, tak si můžete levelovat nejenom vlastně kouzla na ní, ale i konkrétně to používání té zbraně. A to jsou taky série různých pasivek, abyste měli další věci. Hodně zajímavý na této tý hře, na tom kombatu, je to, že ten kombat reaguje s prostředím, což jsem ještě v žádný hře tolik neviděl, kromě třeba Divine Divinity 2. Tady Konkrétně třeba když prší, tak ty vaše některé skily reagují třeba s tím prostředím, že třeba když máte vodu na zemi, tak kouzla, který využívají elektřinu se rozprostřou prostě po té vodě a takovýhle další věci. Takže myslím si, že v tom tomto to posunuli ještě dál a myslím si, že to bude jeden z nejzaj nejzajímavějších a nejzáživnějších kombatů, který aktuálně ve hře je. Vývojáři skutečně vyslyšeli tu kritiku a šlo to naprosto skvělým směrem. Pojďme se podívat na ten leveling a progression. To jsou různé systémy, které vám umožňují tu postavu posouvat zase výše. Klasicky vaše postava leveluje tím, jak zabijete monstra, dostáváte XP, roste vám nějaký XP bar a za dokončení levelu dostanete jeden stat point. Ten stat point si můžete rozdělit do nějakých statů, který najdete v inventáři a ty staty jsou síla, obratnost, moudrost a vnímání. Maximální level, který ho můžete dosáhnout, se spekuluje, že až 70, ale v současné době většina hráčů je zaseklá okolo 50. Možná, že to je dokonce limitovaný těma vývojářema, protože údajně, co jsme slyšeli, tak se ta hra vlastně rozjela strašně moc rychle a oni museli některé ty systémy omezit. A to nejenom levely, ale například i na kolikátý level jste schopný si dostat jako weapon mastery, tu vaší dovednost ovládání zbraně a podobně. Takže v současné chvíli je to kolem té 50, ale nejspíše se to bude uvolňovat víc a víc, stejně jako třeba New postupem toho času. Pojďme se ale podívat ještě na ty statistiky. Ty statistiky jsou velice jednoduché, jsou rozdělený podle těch klás, takže de facto síla je pro ty klásy na blízko, ovlivňuje vlastně používání a, nebo maximální poškození zbraní na blízko, máte tam nějaký životy, regeneraci životů a podobně. A ta obratnost je vhodná pro ty útočníky na dálku, takže jsou tam nějaký kryty, maximální poškození ze zbraní na dálku, rychlost a tak dále, takže taky docela zajímavý. Potom tam máte moudrost, to je maximální mana, cooldowny a Používání maximálního poškození se zbraňma na kouzla. No a potom tam máte poslední statistiku, a to je vnímání. A ta statistika je asi nejzajímavější. Protože ta statistika ve sobě snoubí uh, veškeré různé šance na omezující efekty a na to, jestli se trefíte a tak podobně. Takže šance na to trefení. Potom tam jsou ještě šance na používání omezujících efektů. Omezující efekty v této hře jsou poměrně limitované. Máte tady poison, který používají vlastně uh, díky. Takže když máte díky, používáte Poison. A potom tady máte, uh, máte tady stun a máte tady vlastně Charge, což používají třeba například ty mečaři s tím štítem nebo ty obouruční zbraně, takže můžete de facto někoho zastunovat jako tank, nebo ho můžete prostě někam odhodit. Potom tady máte uh, Sleep anebo Silence, takže uspání nebo umlčení, že nepřítel nemůže použít například kouzla je silence. Tak to používají zase ty čaraděové a v neposlední řadě tady máte ještě třeba například by a to používají zase vlastně ty lučišníci, že můžou nepřítele zastavit na místě, ale nepřítel pořád může po vás třeba něco házet nebo po vás může třeba střílet. Těch omezujících efektů je tady ještě trošku víc, je tady ještě nějaký teror, jsou tady nějaký buffy a podobné další věci. Tyhle ty věci můžou využívat i třeba různý monstra nebo něco podobného, takže na to je potřeba taky myslet. De facto tady vidíte ten výřez z toho inventáře, který když si otevřete inventář, tak napravo tady máte předměty, to si ještě ukážeme za chvíli a vlevo tady máte ty stat pointy, jak když dostanete ten bod, tak si ho tady můžete vlastně nahodit. Když na to najdete, tak vám to tady i ukazuje, kolik máte vlastně bodů rozdělených vy a kolik tady vpravo, když máte nějaký, tak tam je equipment napsaný a tam je vlastně to, co se vám připočítává z equipmentu, který v této hře taky může dávat základní staty. Zde se můžete podívat, jak vypadá zhruba ten inventář a za mě to tady vypadá čistě jedna jedné jako New World. Jo, vpravo máte předměty, a máte tady samozřejmě nějaký inventář, vidíte, že to je úplně stejný jak v tom New Worldu. Máte de facto rozdělený zbraně, armory a accessories, takže zbroje, a zbraně a šperky. A de facto je to i rozdělený podle stejných tříd, podle barviček. A ze začátku jsou tuším zelený nebo šedý zelený, pak jsou nějaký modrý a de facto teďka nejlepší jsou fialový. Vsadím se, že za půl roku, jak bude hra spuštěná, tak tam přidají oranžový stejně jako v New Worldu. Takže dá se říct, že tohle jsou různé týry toho vybavení, který potom nabízejí lepší, vlastně lepší ty statistiky, které ten equipment přidává podle té rarity, ale de facto to je víceméně všechno. Potom tady máte i takovýhle tlačítko, což jsou staty, na to si můžete kliknout a rozjede se vám dolů takový panel obrovský, kde máte vypsaný úplně všechny staty ještě do podrobna, ale de facto ta hra sleduje takový ten korejský přístup, kde máte něco jako attack power, tady je to nazvaný jako base damage, což je ve výsledku vlastně to jediné číslo, který vás zajímá, to je to hlavní poškození, který máte. Máte tady nějaký attack speed, na jakou dálku můžete střelit a tady máte ještě nějaký základní jako efekty nějaký vaší obrany, takže nějaká obrana na blízko, a obrana na dálku, obrana proti kouzlům a nějaký range hit, přesně nevím úplně, co teďka znamená. Jo? Ale jako těch statistik tady není úplně moc, vidíte, že si můžete i třeba tady vypnout schování helmy, což možná někoho z vás může zajímat. Dalším z takových systémů toho vylepšování je takzvaný upgrading. Upgrading se používá na vylepšování spelů. Máte na to klasicky pod SCM většinou a, takovouhle tabulku. Rád bych vás upozornil na to, že veškeré ty tabulky a veškeré tyhle ty věci si můžete v té hře nastavit podle sebe. A dokonce i věci, které nejsou nastavené, jako třeba otevření dungeonu nebo něco podobného, si můžete nabindovat v té hře. Což je hodně zajímavý, že pokud třeba fakt hodně rádi chodíte nějaký dungeon, tak si je můžete de facto dát prostě na nějakou klávesovou zkratku, což je velice cool. A celkové tyhle z ty quality of life v té hře jsou hodně rozvinutý. Jo? A to si ukážeme potom třeba například u gildy, kdy třeba váš guild leader má hromadu akcí, který může dělat. Může třeba vám do mapy psát nějaký poznámky, abyste věděli, kam máte chodit a tak podobně. Takže opravdu těch quality of life věcí je tady hromada. A to se vám ale tady trošku odskočil. Pojďme se podívat na ty skilly a celkově na ten upgrading. A klasicky, vy když se podíváte, tak ty zbraně tady jsou vlastně zobrazený. Tady máte jednu zbraň, to je ta vaše je primárka a sekundárka, tady dole je ten look. Vy když na to kliknete, tak si de facto můžete tady potom... Uh... Podívat na tu mastery tady, když si mrknete na tady tenhle prostřední tlačítko, ale na to se podíváme ještě později. To, jaký zbraně tady jsou zobrazený, tak se reflektuje přímo z toho inventáře. Takže de facto, pokud si tady vybavíte třeba meč, tak se vám to automaticky přepne a automaticky tam vidíte všechny ty skily toho meče. Když se na to mrknete, tak zároveň většina těch skillů má takhle u sebe napsaný, že to má u sebe jako nějaký číslo. V podstatě to znamená, že to je první úroveň tohoto skilu a to je právě ten upgrading. Vy si můžete jako upgradeovat ty levely těch skillů na té zbrani a podle toho ty skilly jsou mnohem lepší, mají lepší efekty a všechno možné dávají více poškození. Takže vy vlastně chcete v této hře si tu zbraní vlastně používat nejenom, ale ještě navíc si na ní vlastně vylepšovat ty skilly, aby ta zbraň celkově byla jakoby lepší. A ty skilly se rozdělují do několika úrovní. Máte tady skilly jako aktivní skilly, máte tady pasivní skilly a potom ještě taková jako subkategorie defenzivní skilly, což je například nějaký uskočení nebo odstřelení dál, jako dál a tak podobně. Takže jsou to takovýhle tři kategorie, které tady najdete, plus teda tady tato prostřední masterka. Potom tady ještě vlevo si můžete všimnout, že jsou nějaký transcendent skilly, tohle to jsou skilly, které vám většinou garantují nějaký jako situace v tom světě, například když se vám hodně zadaří v nějakém eventu, třeba vaší gildě nebo něco podobného, tak se může stát, že třeba vy jako guild leader dostanete třeba nějaký transcendentní skill, který se potom dá používat jednou třeba za hodně, hodně dlouhou dobu na pár vteřin pro nějaký právě guildovní záležitosti. Například to třeba tenhle ten skill s tím měsícem může třeba guild leader využít a aby vám ho jako nahodil všem v té gildě a vás to třeba na 30 vteřin zneviditelní v nějakém třeba důležitém fajtu. Dokonce to udělá i zatmění slunce prostě nad celou tou mapou, takže je to hodně cool, že i ty skilly jsou takhle právě hodně jako transcendentní do toho prostředí. Spousta z těch skillů s tím prostředím reaguje, což jsem už říkal u toho u té ukázky nahoře, že třeba některé ty skilly reagují s počasím, některé ty skilly reagují třeba i s prostředím, nebo i třeba dokonce s tím, jestli je den nebo noc. Některé skilly a, jsou třeba v noci silnější a podobně. Takže tohle je hodně zajímavý, kam se to až, až vlastně jakoby posouvá. No a potom tady ještě dole vidíte Garden Skills, což de facto si ukážeme později v tomhle tutoriálu, kde vy se potom můžete ještě transformovat na takový speciální strážce. Nejsou to ty zvířata, které jsou ukazovány ve všech těch trailerech, to je úplně něco jiného, ale to si ukážeme později. Tady dole ještě vidíte vlastně vaše sloty, to je nastavení vašeho hotbaru, stejně jako máte třeba ve vovku WoW jenom ty skilly, který hrajete, tak si tady vlastně můžete naklikat jenom ty skilly de facto, které vás zajímají a můžete si je sem takhle popřetahovat. Takže neznamená to, že když vaše zbraň tady těch skillů má třeba 10, tak musíte všech 10 jako používat. De facto vy si můžete vybrat jenom ty, které vás zajímají, stejně jako třeba v Lost Arku. Těch skillů tady opravdu ani není zas tak moc, jak vidíte. A, a v podstatě můžete i různě kombinovat. Jo? Třeba tady máte ty oranžový jsou jakoby pro luk a ty modrý nebo ty fialkový jsou pro díku a vidíte, že on tady má třeba jeden oranžový v tom slotu jakoby pro, pro ty díky. De facto tahle ta zbraň používá systém dvou zbraní, ale v momentě, kdy zmáčknete nějaký skill třeba pro tu díku, i když máte luk, tak se vám automaticky prohodí zbraně a potom se vám zase vrátí zpátky, protože v té hře vlastně závisí na tom, jakou tu zbraň máte aktuálně v ruce, ale funguje tam to dynamické přepínání těch zbraní. A zároveň tady jsou ještě něco jako ty pasivky, což jsem říkal, ty pasivky si taky můžete takhle jako navolovat do toho, vašeho, do toho vašeho baru a ty pasivky jsou potom aktivní, takže to neznamená, že všechny ty pasivky, které tady máte v tom vylepšování, v tom upgradeování, tak to znamená, že automaticky máte v podstatě vybavený. Vy si musíte udělat takovýhle, jakoby, jak bych to řekl, takový setup těch pasivek, který právě potom budou aktivovaný a musíte se je taky vylepšovat. Pojďme si teďka ale vysvětlit ten upgrading těch spelů. Ten upgrading vám nabízí v podstatě vylepšování úrovní těch jednotlivých spelů. Tady vidíte, že třeba máte jednu, jedničku, takže to znamená, že to je na první úrovni ten spel, ale tady už je to třeba trojka. Abyste toho dosáhli, tak musíte vlastně na to využívat, dá se říct, crafting a spoustu dalších jako věcí. V podstatě přijdete k NPC, vyberete si spel, který chcete vylepšovat nebo hounovat, dá se říct, je to hodně pro jako v Lost Arkou, dejme tomu, akorát to není equipment. A tady v tomto případě se Můžete podívat, že vy chcete třeba jedno kouzlo posunout na druhý level a máte tady samozřejmě nějaký procenta toho, jak moc se vám to podaří. No a vpravo vidíte tu cenu, kterou za to musíte zaplatit, abyste si vlastně jako posunuli a jakoby dál ten level. V podstatě on tady má teďka dostupnou jenom nějakou jednu knížku, těch knížek je zase různý jakoby kategorie, různý úrovně, jsou modré knížky, jsou prostě různý jakoby kvalitě těch knížek, takže může být jakoby základní knížka zelená, potom může být třeba základní knížka modrá, ale může být i třeba jakoby expertní modrá knížka, která dává vlastně jakoby větší šanci na to, že vám to přičte víc XP, když použijete ten level up. Protože on když tady dá třeba level up, tak to neznamená, že mu to dá celý ten level na tu druhou úroveň za tu jednu knížku, jo. Ono tady právě jsou vypsaný procenta a proto jsem to srovnával s tím Honingem v Lost Arku. Vy použijete tu knížku a máte v podstatě jako šanci, že vám to dá určitý počet těch XP-ček do toho, ale neznamená, že vám to prostě najde až do konce. A opravdu jako záleží na tom, jakou máte prostě tu šanci, jak se vám jako podaří to tam jako nacvakat. Většinou prostě hodí vám to jenom těch komon, což je 40% a nedá vám to jako tak moc expů a, potom jako to jde jako dál, jo. A když prostě máte special, tak vám to těch Xpů dá třeba dvojnásobek, než by vám to dalo pro ten Common. Takže je to jako v tomhle principu udělaný a opravdu těch knížek potřebujete mít hromady, abyste se dostali na tu další úroveň. Zároveň samozřejmě ty knížky jsou rozděleny ještě podle zbraní. Takže vy třeba, když chcete vylepšovat e, kouzla, které jsou třeba pro díky, tak musíte mít specificky opravdu knížky pro ty díky. Jo, když chcete mít e, luk, tak musíte mít speciálně zase pro luk a tomu jsou potom ty další věci, jak jsem říkal, to rozdělení na ty modré knížky, na fialové knížky, na ty expertní knížky a tak dále tak dále. Takže tyhle ty jako věci tady je opravdu stovky hodin, než to všechno nafarmíte a můžete se podívat, že tenhle ten týpek, který mi to tady ukazoval, tak de facto on tady má jedno kouzlo na čtyřce, dvě kouzla na trojce a jedno kouzlo na dvojce a tady nějakou pasivku má vylepšenou, jo. Ale jako de facto on to opravdu jako smaží, je 50. úroveň, co z jeho slov, tak to hraje asi hodně a není zas tak úplně moc daleko, takže asi to bude jako na hodně hodin. Potom tady máme ještě právě ten mastery systém, který jsem vám ukazoval nahoře. Tam, když si kliknete na tu vlastně ikonku té zbraně u těch kouzel, co to vlastně vám to tady ukážu zpátky, tady na tohle 100. tak se vám otevře mastery té zbraně. Vy tady dostáváte v podstatě stejně jako v New Worldu, jak tu zbraň používáte, tak dostáváte skilly do té zbraně a potom tady dostáváte mastery pointy. Ty mastery pointy si můžete rozdělit do jednoho ze tří stromů. Máte support strom, který je takový pomocný, potom tady máte nějaký check strom, tohle je teda zrovna pro nějaký luk, pro nějakou zbraň jako luku, a potom tady máte třeba sniping strom. Samozřejmě ty stromy se budou jmenovat různě, ale ve výsledku jsou tam většinou stromy na nějakou podporu stromy na nějaký třeba jakoby omezující efekty a stromy třeba pří, na nějaký přímý poškození. Takhle to jako plus minus funguje u všech těch zbraní. Takže vy, jak si vlastně tu zbraň používáte, tak tím ji levlíte, stejně jako v tom New worldu, dostáváte pointy a ty si potom libovolně rozdělujete. Nerozdělujete se to sam, nerozděluje se to samo, ale rozdělujete si to vy podle toho, jestli jaký ten strom chcete jakoby jet. Takže tohle je taky zajímavý, že i s tou zbraní se můžete zaměřit třeba více na jako supporta, třeba na defense, jo? i když jste třeba takže v tomhle je to fajn, ale přidává vám to de facto jenom nějaký jako pasivnější věci. Tohle to nejsou aktivky většinou, ve většině případů, ale můžete se podívat, když tady na to najde, takže to třeba dává jenom skill damage boost. Takže vlastně skilly, které používáte s tou zbraní luk, mají třeba větší poškození. Jo? Není tam úplně jako něco, že by to najednou ta zbraň střílala jako víc projektů nebo něco podobného. Těch různých progression systémů je tam ale víc, máte tam i leveling log. Leveling log je zase o, systém levelování, který postupně sbírá váš účet. Je to něco jako třeba roster v Lost Arku. Jo, klasicky vy sbíráte prostě levely, které vám otevírají jednotlivý úrovně a v těch úrovních máte různé odměny. Většinou jsou to ještě jako podmíněný ty úrovně tím, že musíte porazit nějaký konkrétní monstrum nebo naštívit nějaký region nebo třeba udělat nějaký event, dungeon a tak podobně. A tímhle tím stejným způsobem jako právě ten roster v tom Lost co se vám potom otevírají ty účtové odměny, které jsou nějakým způsobem šerované. Většinou jsou to různé materiály, které jsou vhodné právě na ten upgrading, enchanting a tak podobně. A tyhle ty materiály se nej vlastně sbírají právě z toho leveling logu a nebo z kampaně. Takže v této hře není to úplně tak zase jako udělaný tím stylem, že by ta vaše postava měla možnost mít vylepšený úplně jako všechno, co jsem se tak bavil s lidma, ale de facto je tady pro hodně výhodný si udělat více postav, třeba zase, zase to srovnám, bohužel s tím Lost Arkem, kde jako je lepší mít více postav a nazbírat hodně materiálů z těch různých kampaní a z těch jako questů, který se nedají opakovat na stejné postavě a tímhle způsobem jako farmit ty materiály. Takže uh, to je prostě takový ten azijský přístup. Pojďme se ale přesnout dál. Máme tady Enchanting. Enchanting je zase další progression systém a tady zase to srovnám s tím honingem z toho Starku. Hey, sorry prostě nevím proč, ale mě to strašně připomínalo Star v kombinaci s New Worldem. Jako de facto se jedná o takový hybrid těch dvou her. A tady je to zase potvrzený. Protože vy tam máte zase uh, speciální, jakoby, mechaniku, kde přijdete, máte tam enchant toho vašeho gíru, těch vašich jako vybavení, de facto si vyberete, jaký ten předmět chcete vylepšovat a levelujete ho pomocí zase materiálů. Vidíte, že tady jsme si třeba vybrali nějakou čelenku, takže tam vrazíte tu čelenku, vpravo vidíte zase materiál a úplně stejně jako u toho upgradingu těch kouzel, tak tady máte zase nějakou šanci jako na ten úspěch, že vám to tam dá víc těch jakoby expů, jo, zase není to level up, ale je to jenom jako přidání expů pomocí těch Těch materiálů. Vidíte, že vás to stojí 7 matrošů tady ze 6. na 7. level. Zdvehen vám to vlastně jenom de facto nějaký afixy, který na sebe ta zbraň má, nebo nebo ta zbroj, nebo co to prostě tam zrovna máte najetý. A, a de facto vám to jako zdvihá hlavně, jenom ty. Uh, jakoby primární suffixy, jenom to, co ta uh, zbraň má na sobě přímo jako daný. Uh, nezdvihá to asi, co jsem pochopil, traity a traity si vysvětlíme za chvíli, to jsou přidaný afixy, který si můžete kraftit na tu zbroj nebo na ty zbraně nebo na ty šperky ještě navíc. Jo? Takže uh, dá se říct, že tohle to je dobrý na to, aby vám to zdvihlo ten základ toho vybavení. Jo? Tu, tu, jeho, ob, tu, jeho, brnění třeba pokud se jedná o defenzivu, nebo tu jeho poškození, pokud se jedná třeba o zbraň, nebo třeba potom nějaký dílčí, jako a jako fixy pro, pro ty šperky. Uh, de facto, teda, jak jsem říkal, funguje to stejně. Můžete se tady zapnout, i že to vlastně bude pokračovat, dokud vám nedojdou materiály. Stojí vás to nějaký Goldy. Ty Goldy nejsou zase tak úplně těžký v té hře vydělat, ale používají se na hromadu věcí, jako je právě třeba tenhle ten upgrading, enchanting a tak dále. A zároveň třeba i na uh, jako cestování po mapě a podobně. Takže i tohle to vám může časem zajít jako začít docházet, pokud nebudete chodit vyloženě eventy, kde se to nějak Nějakým způsobem dá líp vydělávat, ale asi u toho goldu to tolik nehrozí. Tady vidíte jenom ukázku toho, že když Típek použil třeba tady čtyři tyhle materiály, tady tyhle rare armor growstoney, který si ukážeme později, jak vlastně získávat, tak tady mu to hodilo až na 88%. Měl tady třikrát Common šanci a měl tady jednou nějaký intermediate, že mu to dalo jako více expu. Ale vidíte, že skutečně to neznamená, že Common je 40%, že vám to přidá 40%. To je jenom jako šance na to, že vám to dá ten common, což de facto může být třeba jenom 20% expů. Takže mu to dá tady třeba 20, 20, 20, což je třeba 60, a potom mu to tady hodí jako těch 28, což je třeba ten intermediate a je na těch 88. Takže takhle to víceméně jako funguje. Kdyby tady třeba hodil jednou special, tak by mu to třeba ten sedmý level dalo. Jo, takže de facto takhle jako funguje v podstatě ten leveling. A proto jsem i u té monetizace nahoře říkal, že když si koupíte nějaký item třeba z té aukce, tak on právě nebude mít tyhle ty levely. Jo, takže vy si ho koupíte na prvním levelu, a potom si na něj musíte buď to ty levly takhle naflákat znova, a nebo budete muset použít transfer. A to je další vlastně kraftící mechanika. Transfer je zase, vysvětlovali jsme si to na začátku, de facto u té monetizace. Je to vlastně další záložka u tohohle kraftáku. Kdy vy vezmete nějaký svůj starý předmět, třeba tenhle, ten modrý na sedmé úrovni, a potom tady dáte nový předmět fialový a jste schopný si na něj vlastně přehodit ty levly, takže je mu to automaticky zdvihne ten základ, který už tak měl jako větší než ten základ u té modré, a na taj, tyhle ty jako lepší statistiky, takže se dostanete tady ze 190 na 220, jo, a máte vlastně jakoby z toho pátou úroveň. Vidíte dokonce, že vám to ani nedá tu sedmičku rovnou, že ze sedmičky neuděláte sedmičku, ale udělá vám to třeba ze sedmičky pětku, ale i tak je to jako lepší, než vlastně začínat od začátku. Takže to je taky docela důležité říct, že tenhle ten tenhle transfer je přesně zase velice podobný jako v tom Lost Arku. Tou poslední záležkou, kterou tady máme, jsou právě ty treity A to jsou teda e, vlastně další statistiky na těch zbraních zbrojích špercí, který vy tam můžete přidávat navíc, krom toho základu, která ta zbraň už vlastně přidává. Každý předmět v této hře, když si to tady jako podíváte na tady tyhle prťavoučky písma, tak já vám to tady trošku zvětším. Tak každý ten předmět má nějaký základy, má tady nějaký poškození, má tady nějaký attack speed, nějaký range. A potom tady má ještě nějaký další statistiky, jako třeba Rangit a Bind Chains. takže Takže tohle všechno, tady tyhle ty bílé statistiky, tak to jsou v podstatě základy té zbraně. Krom toho jsou tady ale ještě potom traity a to jsou v podstatě afixy, stejně jako třeba v Diablu 4. A ty afixy si na tu zbraň můžete kraftit. Vidíte, že on tady má tři. Má tady range hit, max health a potom tady má locked. A to jsou právě ty traity, který vy si na té zbraně můžete otevírat, a nebo si je dokonce můžete levelovat, že to přidává víc než třeba tady těch 20, že vy si to můžete vylevelovat ještě na větší úrovně, aby to přidávalo víc. Jak to teda funguje? Otevřete zase tuhle poslední záložku trade a tady máte na výběr dvě možnosti. Buď to, budete levelovat tu vaší současnou, současný afix, který už tam máte na té zbraně přidaný třeba, který jste si tam jakoby přidali, a nebo ho budete, nebo tam budete přidávat novej. Pojďme si prvně ukázat asi, jak tam přidat novej. Abyste tam přidali novej, a když třeba tam ještě žádnej nemáte, tak budete potřebovat úplně tu stejnou zbraň, jo, úplně budete potřebovat prostě třeba ten stejný look, a budete potřebovat, aby ten look prostě přidával třeba nějakou právě jakoby zajímavou věc tady v těch bílejch statistikách. Protože ten luk třeba taky ještě nebude mít otevřený ty ty tady ty tři, takže on tady uh, má třeba luk, který u něj. Uh, ten, jeho má třeba range hit a bind chance a tenhle ten vpravo, který tady označil, tak když se na to mrknete, tak tenhle ten má třeba critical hit a třeba uh, immortal uh, damage bonus nebo něco, jo? Takže on vlastně vybere ten stejný look a mohl by si právě buď to ten range critical hit a nebo ten immortal damage bonus přidat jako tenhle ten třetí loknutý bonus a mít tam ten afix. Kdyby tady žádný neměl, tak klidně jako ten první, chápete? Takže on si vlastně jakoby tu, z této zbraně to jakoby ukradne a tuhle tu zbraň druhou, ze který to ukradl, tak ta se zničí, takže on o ní přijde. Takže takhle vy tam přidáváte ty trajty na ty zbraně. No a samozřejmě vás to stojí nějaký ty goldy a tak podobně. Potom ještě můžete ale dělat další věc a to je levelování těch jednotlivých afixů nebo traitů, který už na té zbrani jsou. Takže když on by tady třeba měl ten range hit a chtěl by si ho vylepšit vlastně na lepší úroveň, tak musí mít už jakýkoliv předmět, už nemusí mít stejný, už může mít jakýkoliv předmět ve stejné kategorii nebo ve stejném týru, takže když má modrý, tak musí mít modrý. A který má ten stejný trait, ale už to můžou být třeba díky. Jo? Takže už to můžou být třeba díky, který mají prostě range hit z nějakého důvodu, jako ten afix, a už ho může vlastně jakoby, uh, z, jako obětovat a tím jako vylevlovat zase ten afix, který už tady de facto má. Jo, takže takhle se to vlastně jakoby liší, ty tradey jsou hodně důležitý, doufám, že jste to pochopili a kdyby ne, tak mi dejte vědět, já to ještě třeba nějak upřesním. Každopádně na ty tradey si dávejte pozor, protože ty tradey uh, de facto jsou jedna z nejdůležitějších věcí, kterou hnedka musíte začít dělat v momentě, kdy vám to spustí v Evropě. Protože uh, ty tradey jsou jedna z mála věcí, která se dá prodávat normálně vlastně na našem, v té aukci a tak podobně. Věci, které klasicky padají ze světa a které nejsou z PvP zón nebo z různých PvP eventů, totiž ve většině případů nejdou prodávat. A prodávat jdou jenom v případě, že jsou právě třeba z nich výjmutý ty afixy, nebo že jsou to speciální předměty, které jsou určené pro prodej. Takže tady ještě existuje další věc, a to je výjmutí afixů z nějakých jakoby předmětů nebo těch traitů, který třeba nechcete, nebo vlastně byste je nevyužili, a ty potom můžete prodávat v nějaké aukci. Nemám tady přímo ukázku toho, kde se to výmává, nejspíše je tam nějaký NPC, bohužel jsme se k tomu už nedostali, ale dá se říct, že teda u nějakého NPC přijdete, nahážete tam předměty, vímete z nich ty konkrétní vlastně uh, trady a ty potom prodáváte přímo jako ten stat v té aukci. Pojďme se podívat v rychlosti na ten crafting. Crafting je poměrně jasný v té hře, máte tam různý NPCčka a ty NPCčka nabízejí různý craftění receptů. De facto tam jsou třeba NPCčka, který vám takhle nabízejí podle různých zbraní a třeba ty vylepšovací knížky na ten enchanting těch kouzel nebo upgrading, sorry, já to furt motám, upgrading těch kouzel, nebo jsou tam třeba i NPCčka, který vám třeba umožní vyrábět nějaké konkrétní předměty. De facto vy si můžete i v tom světě sbírat recepty a ty recepty vám potom odevírají možnost kraftit třeba různé speciální zbraně. A to tady máme i dole potom ukázaný že třeba vy takhle máte přímo takový svůj nějaký uh, přehled těch různých receptů a skillů a všeho možného, co máte u sebe. A když se na to podíváte, tak tady máte třeba různé recepty, které jsou vaše, a tady máte různý vlastně, materiály, které na to potřebujete. A de facto si můžete i kliknout na takovou tabulku, kde vám to ukazuje, kam musíte jít, abyste uh, to mohli vyrobit ten konkrétní předmět. Takže některé recepty vyžadou i konkrétně třeba kraftící stanice nebo nějaký NPCčko, kam musíte prostě zajít a musíte tam mít ty speciální materiály a tam si de facto vyrobíte tu os brancos Ten ale je poměrně takový jako asi jako samo self-explanatory, prostě sám se vysvětlí. Není to nic jako novýho. Na většinu věcí potřebujete nějaký materiály, které vidíte tady. Můžete si samozřejmě zvolit větší počet té výroby. Máte tady i nějaký daně, který se nejspíše potom jako snižují, ale přesně vám neřeknu, jak se ty, jak se ty daně jako snižují. Nejspíš to bude jako souviset s nějakýma guildovníma válkama, jako podobně, ke kterým se jako dostaneme v nějakém třeba dalším dílu tohle z toho z té série a tak podobně. A zároveň tady vidíte, že to i stojí nějaký teda goldáky a, a, vidíte tady i nějaký materiály, které jsou na to potřeba. Na hodně věcí třeba konkrétně na výrobu těch knížek potřebujete tyhle ty, uh, jakoby papirusy nebo ty parchmenty a k tomu tyhle marendy. Ty marindy. Oboje dvoje třeba tyhle ty matroše jsou hodně těžko k sehnání. Například ty marendy se dají sehnávat z různých eventů, z různých PvP eventů a tak podobně. A nebo třeba když ve světě prší, tak se můžou třeba spawnout takový speciální rudy, kde můžete těžit a z nich třeba získáváte ty marendy. Obecně ale třeba ty parchmenty se dají získávat například z kontraktů, což je potom systém různých takových denních questů, anebo třeba z různých právě třeba světových eventů a podobně. A na ty knížky je to ale rozhodně jedna z takových těch věcí, která se musí hodně grindovat, hodně to musíte sbírat, abyste to měli nejvíc, protože když nemáte vlevlené knížky nebo de facto těma knížkama ty kouzla, tak jste prostě k ničemu. Takže nestačí mít ten nejlepší equipment, musíte i prostě točit ty eventy denně, Opravdu se dívat, protože tam je samozřejmě kalendář těch eventů a musíte to prostě grandit. Pojďme se podívat dál. Máme tady kodex. Kodex, klasický kvestář, který otevřete ječkem a tam máte kodexy. Ty kodexy, je jich více druhů. Jo? Ten hlavní kodex nabízí kvesty fialový, což je hlavní příběh. Ten musíte dokončit co nejdříve, protože on vám otevírá nový oblasti, nový mechaniky, všechno vám vysvětlí v podstatě. Takže de facto tohle je velice důležitý rychle dokončit. Zároveň, když dokončíte pátou kapitolu hlavního příběhu, tak se vám potom otevřou třeba ty Guardiani, takže aspoň do té pětky je dobrý to třeba nějakým způsobem co nejrychleji dodělat. Potom tam máte modré questy a to jsou side questy. Ty sbíráte u různých NPCček ve světě. Většinou uh, je to vlastně prostě různá explorace a každá každá, jakoby, každý region v té hře, protože tam je rozdělena na regiony, tak má určitý počet, určitou sadu těchto sidequestů. A ty sidequesty můžou být různý, může to být prostě zabití různých monster, nebo někde nějakého, doručení, pokeci a tak podobně. Ve výsledku, pokud jste hráli Guild Wars, tak v podstatě tohle to je úplně stejný jako regionální questy v Guild Wars. Máte různý sady questů, region prostě rozdělený, třeba třeba do nějakých čtyř podkategorií, do nějakých čtyř jako subregionů. V každém tom subregionu dokončíte třeba tři questy, dohromady 12, ukončí se vám celý ten region, jo, těch čtyř oblastí, které se vlastně jako slučují do toho jednoho regionu, dostanete nějakou větší odměnu a samozřejmě třeba i většinou nějakou třeba transformaci, nějakou jako nějaký třeba skin nebo něco podobného. Takže tyhle ty side jsou velice dobrý. Zároveň ty side potom slouží třeba jako tevírání Guardian Forem, o kterých si potom budeme povídat zase dál. Takže ty side jsou hodně důležité a je to takový horizontální progres, že vy si i dokončujete třeba tu oblast a jakoby nějaký completion z té mapy. tomu completionistu tady jsou potom i další věci, jako, o kterých si ještě budeme bavit, ale máme tady ještě další kategorii a to jsou žlutý questy. Žlutý questy to jsou v podstatě kontrakty, ty kontrakty a, najdete u takový denní tabule kterou si tady ukážeme, ukážeme později. A ta denní tabule vám nabízí a, nějaký soubor vždycky v těch městech, stejně jako to bylo třeba v New Worldu, questů, který si můžete vzít, můžete to i refreshovat párkrát naberete si tam nějaký questy a v těch oblastích okolo vás vám to hodí pár questů, který můžete dokončovat. V podstatě tohle je jeden z těch jakoby dobrých postupů zase k tomu levelení, stejně jako to bylo v New Worldu, že si prostě naberete spoustu těch questů třeba s kámošem a postupně si je doděláváte. Většina z nich jsou třeba nějaký uh, zabíjení monster, ale jsou tam i třeba nějaký, uh, že jdete někde do nějaké oblasti, tam aktivujete nějaký zařízení, nabíhají na vás zase volný monster, někde jsou nějaký craftingy, občas musíte dojít k nějakému ptákovi, který potom jako doručí nějaký dopis nebo něco podobného, takže občas je to jenom o pokecání. Každopádně tyhle ty questy jsou takový denní questy, který vám právě potom dávají třeba tady tyhle ty parchmenty, které potřebujete na to crafting těch knížek, nebo třeba tyhle ty různé esence, tady tyhle ty věci na upgradeování gíru a tak dále, tak dále. Takže opravdu jako ty kontrakty, to je jedna z věcí, kterou budete dělat pořád, kterou budete dělat hrozně často a nejspíše skoro nejvíc. Tady vidíte ještě že, že jsou ještě nějaký další druhy questů, jsou nějaký resistance questy, bohužel s lidmi, se kterými jsem to natáčel, tak ty resistance questy ještě neměly otevřený, takže tam přesně nevíme, o co se jedná. Co jsem našel na internetu, tak by mělo jít o zabíjení velkých skupin monster a brání nějakých oblastí, že nějaký oblasti později ve hře budou třeba jako zamořený nějakýma nepřátelama, takže tam budete vyzabíjet. Potom tady jsou ještě zelené questy a zelené questy jsou guildovní. Většinou je to pro, jsou to úkoly pro člen guild, který volí vlastně guild leader. To si ukážeme později, a nebo jsou tam různý guild eventy, který zase může guild leader inicializovat třeba o nějaké území, na které může být Riftstone, ale tím mám teďka nebudu plést hlavu. Pojďme se podívat dál, tady máte nějakou ukázku, jak vypadá ten kodex, máte tady konkrétně ten exploration, takže to je vlastně ten regionální progression, tady vidíte třeba, že regionální explorace, progress a tady máte ty jednotlivý vlastně regiony a de facto ty různé úkoly, které v nich můžete plnit a to vám dává dílčí odměny. No a samozřejmě, když splníte všechny tyhle vlastně regiony a máte tady vlastně těch 5 pět z 5, tak vám to dá tuhle nějakou větší odměnu, vidíte, že třeba tady konkrétně čtyřikrát nějaký a upgrade je pro už jakoby modrý typ gearů, což se může hodit právě na ten upgrading. Tady vidíte, že i ve hře jsou nějaké notifikace, které vidíte vpravo, normálně když hrajete a tady máte takovýhle vlastně ukázku všech těch různých questů, ty fialový, hlavní, modrý a, a, to jsou ty side questy, žlutý jsou ty kontrakty, zelený jsou třeba ty guildovní questy a potom tady možná budou ještě nějaký třeba ty resistance questy, ale to zatím vůbec nevíme. A zároveň, když si třeba tady podíváte, tak tady už máme takovou jemnou ukázku mapy, a o té mapě se ještě budeme bavit, nicméně Tady jsem to ukázal proto, že takhle třeba to vypadá jako značka na té mapě. Není to úplně moc vidět, je to trošku rozmazaný, ale vidíte, že se vám to krásně takhle značí. Ta mapa celkově je hodně přehledná, není to žádný, jako že by to bylo překrytý přes sebe, jsou tam krásně přehledné cesty, krásně přehledné ikonky. A tady vlevo už vidíte vlastně i kalendář, což si potom ještě budeme ukazovat, ale ten kalendář potom ukazuje i různé eventy, které se v tom světě spawnou v určitém čase, stejně jako v Lostarku, a ty eventy mají třeba u sebe i různé afixy, vidíte. Třeba tohle je event s takovou holubičkou, to znamená, že je PVE, že ho můžete dělat i bez toho, než byste museli zabít ostatní hráče. Ale jsou tady i různé další ikonky, které značí, že ten event má třeba nějaký specifický, specifický na sobě staty a tak podobně. A zároveň tady se můžete ještě podívat jedna důležitá věc. U sidequestu jsem vám ještě vypsal, že otvírají nový pety nebo ty tak tady je třeba taková ukázka, že když dokončíte nějaký třeba tady konkrétní quest, tak si třeba odevřete potom nějakého toho peta, nebo třeba tady nějakou morfu, morfovací, jako by formu, do které se můžete morfovat vy jako hráč. Takže i na tohle jsou dobrý ty sidequesty, že vám to de facto odevírá skiny zdarma. Tady jenom rychlá informace k těm kontraktům. Můžete se podívat, že teda ve městě nějaký NPC přijdete, máte tady kontrakt listy a akceptovaný kontrakty, který už děláte. A tady potom máte teda refresh, refresh tlačítko, ale tady dole ještě existuje další NPC, Contract Coin Merchant, protože vy, jak plníte ty questy, tak nedostanete jenom tyhle ty materiály, ale tady vpravo vidíte, že dostanete i goldy, dostanete i tady tyhle merchant coiny. Tady nahoře ty merchant coiny se dají využívat na různé věci v tom světě. A zároveň se za ně dají třeba nakupovat tyhle ty limitované denní vlastně odměny u toho merchanta. Takže i proto je hodně důležitý ty kontrakt questy vlastně dělat, protože za ní můžete nakupovat věci, které máte limitovaný denně. Takže každý den chcete vlastně vyčerpat celou tu letu tabulku, celou tu nabídku, abyste toho měli vlastně co nejvíc. Máte tady na prodej různý mysty klíče, který potom si ukážeme později. Máte tady třeba ty různý upgradeovací uh, tokeny a tak dále. Takže určitě je tohleto hodně výhodný a ty kontrakty budete dělat de facto pořád. Pojďme se podívat k mapě. Mapa je samozřejmě interaktivní, nabízí celou řadu různých věcí, různý eventy, které jsou dynamický, objevují se na té mapě. Jsou tady i dokonce vizuální podněty na té mapě. Například tam na té mapě vidíte, kde v různých regionech prší, jaký tam je počasí a tak dále. A nebo když jsou nějaké větší eventy, jako třeba nad celou zemí prolítá obrovská nějaká kosmická velryba, tak prostě vidíte ji fakt prolítat na té mapě a můžete na ní třeba naskočit a svést se prostě někam jinam na druhou stranu mapy nebo se tam prostě zabojovat lidma a tak dále. Uh, jsou tady samozřejmě i eventy jako bránění různých lokací, různý gildovní eventy, jako je třeba bráně, br bránění těch riftstoneů, a nebo potom třeba worldbossové, uh, nebo různý jako guild versus guild eventy a tak podobně. Tady de facto vlevo vidíte právě ten kalendář, který jsme si už ukazovali. Uh, myslím, že tady úplně není potřeba to nějakým způsobem jako opakovat. Ty různé eventy mají ty různé afixy. Když nějaký ten event najdete přímo na té mapě, vidíte, že se vám takhle zobrazují na té mapě, když se spawnou, a když na to najdete, tak vám to to i ukazuje, jaký ty odměny z toho můžete dostat. Tady jsou třeba expected rewards, takže tady jako jakoby garantované prostě odměny, potom tady máte nějaký performance reward, takže můžete dostat ještě odměny navíc podle toho, v jakém ranku se umístíte. Když totiž na jakýkoliv takovýhle event přijdete, ať už je to PvP event, guild event, jakýkoliv v podstatě event, tak ta hra měří vlastně vaší jakoby přídavek do toho eventu, kolik jste tomu dali, kolik jste dali poškození, jak jste tam vlastně třeba zabíral nějaký pointy a podobně. A podle toho měří, v jakém jste skončili Ranku. Takže de facto, vy podle toho, jestli třeba na tom eventu bylo 100 lidí a vy jste byl do top 10 kontributorů těch nejlepších hráčů, který na tom eventu byli, tak máte šanci prostě, že dostanete mega tady lepší odměny. Jo? Třeba ten, co byl první, tak dostane tady úplně totální randál odměn. A co je na tom nejlepší, tak pokud skončíte do toho desátého ranku a jste v guildě, tak i všichni ve vaší guildě dostanou určitou část těle těch odměn. Nedostanou tolik co vy, ale dostanou nějaký počet XPček nebo uh, těch odměn. Takže i proto je vlastně super, že tady. V této hře, tak guilda má význam, protože vy, jak máte v té gildě hromadu lidí, všichni chodí na ty různé eventy, tak si takhle díky tomu můžete pomáhat a v podstatě si takhle získávat ty materiály. K tomu se automaticky přepínáme na ty guild eventy. Zde vidíme, ty jednotlivý guild eventy a můžete se mrknout, že přesně když tady ty hráči chodějí na ty eventy, tak tady potom ve vaší guildě to vypisuje jo, a všechny ty vlastně odměny, které vám ty vaši spoluhráči odevřeli a vy si je můžete klémnout za ten jejich jako úspěch a dostat vlastně odměny navíc. Pojďme se podívat dál. Máme tady další systém toho progresu, toho postupu, a to jsou milestony. Milestone je hrozně zajímavá věc v této hře. Je to v podstatě leveling toho světa nebo toho serveru. Celý server totiž má šanci přispívat k tomuhle tomu. A to je de facto různý challenge, který ten server musí pl jako plnit. Například třeba zabití deseti tisíce vlků nebo nějakých třeba stovků eventů dokončení. A to vám postupně odevírá nový a nový obsah v tom světě. Takže ten svět Věce i evolvuje s tím serverem, že nabízí novej a novej obsah, což je jedna z věcí, která opravdu byla třeba v těch Warsech, ale jinak se v těch hrách moc často neobjevuje. Takže tohle je pecka, že vy skutečně čím díl hraje ten server, čím díl je rozjetý, tak tím více vlastně odevírá nový obsah, nový dungy, nový eventy, nový worldbossové a tak dále a tak dále. Zároveň tady ještě teda ukázka té celé mapy, kterou jsem vám doteď neukázal a tady se můžete podívat, že ta mapa skutečně je zhruba tak jedna třetina toho, jak ten svět bude ještě velký. A to se tady bavíme o tom, že v současné době není ani vyřešená voda. Ve vodě se dá plavat, ale de facto je to je tak všechno. Není tam vůbec nic jiného, nedá se potápět, není tam žádný podvodní kombat, žádný podvodní svět a je třeba i možný, že nějaký podvodní svět časem bude, protože konec konců v Guild Warsu to bylo docela hodně implikovaný. Takže tady je klidně možný, že ta mapa bude ještě mnohem větší, je taky možný, že přibudou nějaký další ostrovy, že budou nějaký ostrovní eventy, podobně jako je to třeba v Lost Arku, konec konců ten styl je víceméně skopírovaný. Pojďme se vrknout na danžny. Klasika, tady asi není potřeba to úplně nějakým způsobem moc okecávat. Danžny víceméně si chodí a zase postupně od těch levelů. Jo? Je tam a, určitý level napsaný u toho danžnu tohle třeba třicítka. Nabízí určitý odměny podle toho týru, podle toho levelu toho danžnu, který má. A na ty danžny se většinou chodí ve skupině, samozřejmě, když už to jako jste schopný dát, tak potom můžete i asi solo, ale co jsem se bavil s lidmi, tak většinou se to v solo moc jako nedá. Většinou se chodí prostě parta, čtyři lidi. A chodíte podle toho, co potřebujete. Takže nebudete chodit, že o 30 level, když jste 50, když z něj padají modré věci a vy už potřebujete fialový. Takže tímhle tím způsobem to funguje. Je tady ale několik věcí, které je potřeba si říct. Ty dungeony a, jsou klasický, probíháte místnosti, kde jsou monstra, pasty a tak podobně, různé skákačky. Dojdete do bosrumky, kde je boss. Velice podobný layout jako v New Worldu. Co je tady potřeba říct, tak ten boss většinou je těžký, má různé mechaniky a některé bosové mají dokonce vibe mechaniky. Takže musíte se i naučit třeba tu mechaniku toho konkrétního bose. A není to třeba tak úplně jako jednoduchý, jako to bylo třeba v tom New Worldu, takže musíte skutečně dávat trošku větší pozor. Není to ale zas tak těžký jako v losárku, takže nemusíte se bát, že by to bylo nějak jako strašně těžký. A co je na tom dobrý, tak vy když umřete na tom bosové, tak se de facto objevíte v takový prostě chill místnosti, kde se můžete regenerovat a podobně, a pak se můžete rovnou vrátit na toho bose. Nemusíte celý ten dungeon chodit znova. Takže to je zase taková pecka navíc. Zároveň tady i vidíte, že uh, tady dole máte nějakou jakoby cerovku, contract tokens dimensions a to jsou tyhle lety contract tokeny, které vidíte nahoře. Tyhle ty tokeny dostáváte každý den podle úrovně vašeho charakteru. Když jste 50, dostáváte jich 900 a ukládají se vám na účtu až do 4500, pokud je nepoužíváte nebo pokud nehrajete. Zároveň můžete jít i do minusu a můžete jít do minusu asi tuším o 1800, a nejsem si úplně jistý, tohle nemám 100% potvrzený. Nicméně, dá se to takhle jako používat, že to i ta hra na vás počká, pokud třeba jedete na dovolenou. Na co jsou teda ale tyhle ty kontrakt tokeny? Jsou na to, že když vyporazíte porazíte toho bose, tak si můžete utratit ty kontrakt abyste otevřeli speciální truhlu, která se z něj ještě navíc, krom těchto těch odměn, vlastně spawne a dostat ty odměny de facto znova, stejně zase znova jako v Lost Arku, když chodíte na raidy. Takže tam takhle to vlastně jako funguje. A vidíte, že zase podle toho, jaký level toho bose je, tak vás to stojí těchto těch kontrakt tokenů. Když jste na t 50, tak vás to těch kontrakt tokenů stojí třeba 300, takže pokud dostanete 900 pointů denně a chodíte opravdu každý den, tak jste schopný projít tři dangy s touhletou speciální odměnou. Samozřejmě můžete chodit i dál bez té speciální truhly, ale už to není tak výhodný, takže vás to nenutí každý den farmit ty dungy dokola. Vidíte, že těch dangů je tam opravdu hromada, co jsme tak napočítali, tak je tam zatím asi nějakých 11-12, ale ty dangy se postupně otevírají další pomocí právě progresu toho světa, pomocí toho, jak vaše postava progresuje tou hlavní kampaní, těma sidequestama a těma dalšíma věcma. Takže de facto těch dangů tam bude ještě víc. A zase musíme mluvit o tom, že zatím je to jedna třetina mapy. A co je hodně, hodně hustý, tak vývojáři během tohohle toho měsíce, kde je hra spuštěná, tak už teďka otevřeli vlastně novou oblast na té mapě. Když se na to mrknete, tak oni už otevřeli tenhle ten nový ostrov, na kterém je třeba taky dungeon. A jako hodně se mi líbí, že po měsíci vlastně přidali takovýhle obrovský kus světa. Takže pravděpodobně oni budou třeba co čtvrt roku třeba plácnou blbě přidávat velký kus jako vždycky světa, budou přidávat nový a nový dangy. Takže se určitě máte na co těšit a myslím si, že toho obsahu tady nebude skutečně málo. Pojďme se ale přesunout dál. Máme tady i jiný typ dungeonů a to je Tavr. Jo, je to Tadal Tavr. Zase, já to řeknu znova, Zase je to jako ta Lost Arku úplně stejný. jo, Máte prostě dungeon, de facto, do kterého můžete vstoupit. Ten dungeon má různý patra a čím dál jdete, čím vyšší patro, tím je vlastně silnější vždycky boss. Ty arenky jsou ve většině případů jedna ve jedna a máte tam vždycky nějakého bosáka v takovéhle kruhové arence. A v té arence většinou jsou i nějaký mechaniky. Takže tady třeba vidíte, že jsem tam sledoval souboj, kdy prostě bojoval týpek proti bosovi, Ten boss uh, ho přitáhnul do prostředí arenky, vyvolal takový labirint a z toho středu se začaly vlastně dělat takové vlny. A pokud ta vlna dosáhne k toho kraje a vy nejste už z toho labirintu jakoby de facto na tom kraji, tak ta vlna vybouchne a vypne vás třeba na jednu ránu nebo vám ubere tři čtvrtě životu. A to se děje do té doby, než vlastně z toho odejdete. Takže i tyhle ty arénky jsou prostě graduálně fakt jako těžší a ty bosové mají nějaký mechaniky, což je naprosto skvělý a vy, samozřejmě vám to odevírá jako skvělý odměny. Jo. Když se na to mrknete, tak tady prostě za každý to patro dostáváte prostě ty různé materiály a různé další věci, které jsou jako skutečně velice příhodné pro ten upgrading té vaší postavy, toho gýru a tak dále. Máme tady potom Wordbose, to je další taková uh, věc, kterou můžete v tom světě dělat. Wordbosové, stejně jako v Diablu nebo v nějakých podobných hrách, a rozdělou se na tři kategorie. Jsou tam fieldbossové, které se objevují náhodně ve světě, většinou kolem nich jsou PvP oblasti a když tam umřete, tak nemáte odměnu, což je taková jako sporadická věc, ale, ale děje se to prej. Potom tam jsou guildbossové, který můžete chodit s vaší guildou a jsou to vlastně soukromí raidy, dá se říct, zase stejně jako v Losarku, kde prostě můžete třeba dvakrát za týden vyrazit tady na nějakého guildbose a s vaší guildou, hodit si tam vlastně soukromou párty a dostat z něj ty odměny. Zároveň, pokud na tyhle ty raidy s guildou chodíte, tak ty odměny si můžete i zvolit, že potom budou chodit do guildovního cechu do truhly, kde potom rozrazuje ty odměny váš guild leader těm určitým členům podle aktivity nebo třeba podle toho podle oblíbenosti. Takže je tam i takováhle věc, že můžete třeba dělat toto, může to vaše guilda mít třeba v požadavcích a ten guild leader potom může pomáhat těm členům, který by to potřebovali, a ne třeba těm, který by to nějakým způsobem zneužívali. No a potom tam máte archbose. Tyhle ty bosové jsou ultimátní varianty bosů, který se v tom světě taky spawnou náhodně. Většinou, co jsem pochopil, by mělo jít o event, kde už to není o tom PvP, ale spíš o té kooperaci. Tyhle ty eventy by měly být v skutečně jako na stovky až do tisíce hráčů, co jsem tak jako pochytil, protože to je opravdu jako ultimátní varianta těch a nemělo by se to spawnovat úplně moc často. Tenhle ten archboss by se měl vždycky udít jednou za hodně dlouhou dobu a ta hra byla spuštěná 7. prosince v Koreji a teprve teďka, myslím, že za týden bude ten první archboss, jsem slyšel. Takže skutečně je to takový ten boss, který bude jednou za hodně dlouhou dobu a dá ultimátní odměny. Jo? Tady vidíte, že dá úplně dva fialový itemy, úplně nějaký fialový svědky a tak podobně. Takže skutečně jako tenhle ten archboss bude úplně jako ultimátní. A tady vidíte ještě ten přehled toho guild raidu, s tou guildou můžete máme vyrazit, můžete takhle entrnout ten raid, dostanete ty klasické odměny stejně jako kdybyste to šli solo, možná trošku méně, nevím přesně jak to funguje a zároveň teda, a jo, tak vidíte, že můžete chodit jenom jednoho, jednoho bose týdně, takže jsem, řekl jsem dvakrát, je to jenom jeden boss týdně a můžete si vybrat podle toho, jaká úroveň té vaší guildy je, to si ještě ukážeme za chvíli u guild, konec konců můžeme se k tomu postupně přesunout. Gilda v tomhle světě je mnohem důležitější než v jakýmkoliv jiném MMORPG. Máte tady totiž hromadu různých věcí, které pomáhají všem členům té gildy a proto je důležité, aby každý ten člen byl aktivní. Máte tady zabírání území, máte tady gildovní eventy, máte tady už jenom solo eventy, na které můžete chodit vy jako hráč a tím dávat odměny ostatním hráčům, když jste dobrý v tom eventu, jak jsme si říkali u těch, v té kategorii u těch eventů. A, takže skutečně, vidíte to tady, jo? do 10. ranku dáváte odměny ostatním, pak tady máte protection eventy o zdroje. Na mapě se totiž objevují takovýhle stony, což jsou v podstatě něco jako třeba ve Falloutu 76, pokud jste někdo hrál, tak tam máte vždycky na mapě nějaký místo, který těží nějaký zdroje. Tady se to jmenuje riftstony, těží to tady třeba tady 30 kamene, 30 dřeva, nějaký šárdy, ještě něco za hodinu a dává to té gildě, aby ta gilda za to mohla upgradeovat nebo nakupovat různý materiály. Takže vy třeba musíte zabírat tyhle ty území, Mít, což taky není jednoduchý, protože tady konkrétně třeba musíte mít dokončený už nějaký quest, nebo třeba musíte mít dokončený prostě nějaký jiný požadavek, aby to ten guild leader vlastně mohl nahlásit, že tam to budete zabrat. A v momentě, kdy to zaberete, tak vám to zase jako zabírá nebo vyrábí ty materiály. Problém ale nastává to, že tady je teda ten guild versus guild a ta jiná gilda, ta to může chtít, může vám to napadnout, ten Nervstone, pokud je oslabený a de facto vám ho přebrat. V tu chvíli se vyvolá guildovní válka, vy ho bráníte, Nepřátelé na něj útočí, a pokud během 30 minut uh, oni mají více pointů za to zabíjení těch vašich hráčů, tak to přechází na ně a je, oni jsou vlastně vlastníky toho Rivstonu a za nějakou dobu to vyrábí ty materiály jim. Takže takový jako poměrně hodně zajímavý event, který je v několika MMORPG, ale jsem rád, že je tady, protože rozhodně ty guild vs. guild uh, takhle tímhletím způsobem vyřešený jsou za mě mnohem lepší než nějaký arenky. Potom tady máme, že uh, vidíte, že ty materiály, který vám třeba přináší právě ty různé guild eventy, a nebo třeba tedy stony, tak můžete využívat za různé nákupy. Konkrétně to využívá guild leader. Guild leader za to může kupovat různé blessingy, což třeba požehná všechny členy guildy, aby měly víc XPček, nebo třeba guildy, které vám přidají solanty, nebo třeba různé i praktické věci, jako třeba summon gate. A co je Summon Gate? Summon Gate je třeba věc, kterou může Guild Leader někde vyvolat, například u brání takového eventu. Vyvolávají pět minut, ale potom všichni členové, který umřou, tak se neobjeví ve městě a nemusí tam dobíhat nebo se portovat, ale objeví se přímo třeba v tomhle Samondu. Takže je to hodně dobrá věc, protože třeba právě díky tomuhle jste schopný jako efektivněji bránit třeba nějaký tyhle ty pozice. No a tady vidíte přehled těch různých resursek, které ta vaše gilda má. Pojďme se podívat dál. Gilda má samozřejmě i vlastní leveling. Ten leveling je jako hodně důležitý, protože vy prostě musíte postupně levelovat tu guildu, abyste měli nový dostupný obsah. Ten obsah můžou být různý právě ty nové guild raidy, abyste na ně mohli chodit. Můžete třeba potom mít více těch riftstoneů, protože do prvních úrovní můžete mít ten riftstone jenom jeden na guildu, takže potom těch riftstoneů můžete mít víc. Zároveň tam jsou i třeba takové věci jako třeba guild house, takže můžete mít vlastně dům, do kterého si může trávat různé věci, právě třeba ten guild leader tam může přerozdělovat ty věci z těch guild tradeů a podobně. Takže tohle to je docela důležitý. Tady vidíte třeba i jakoby ty benefity těch různých levelů. Třeba na 14. levelu tady vidíte, že je ta gilda, tady máte vlastně těch přehled těch všech těch úrovní a co to vlastně dává, co vám to postupně otevírá. Jo, třeba tady na druhém levelu dostanete guild base, ten guildovní barák, anebo třeba tady nějaký guild kontrakt, nějaký event, který ta gilda může spustit. Takže spousta vlastně těch věcí. Tady vidíte ještě nějaký vlastně uh, přehled, přehled tý gildy, kde vidíte, že tady je teda nějaký erb, ten je unikátní, já jsem ho zamazal v úctě k těm hráčům, který mi poskytli ty informace, nějaký jméno té gildy, guild leadera, kolik to má membrů, jaký jste ranking, jak, já ta, jak si ta gilda vlastně vede, protože v této tý hře ty žebříčky jsou hodně důležitý, no a samozřejmě další věci. Ty Guildrady jsme si už ukazovali, takže jenom tady v rychlosti, že skutečně se vám odevírají postupně podle toho vašeho levelu. A potom tady ještě jsou nějaký poznámky. Založení guildy na začátku stojí 30 tisíc zlata, hráčská aktivita je velice důležitá, aktivita uh, v té guildě se počítá, máte tam normálně přehled hráčů a u všech vidíte, jakou měli tenhle ten týden kontribuci. Uh, všechno se to většinou ve té hře restartuje po týdnu, po sedmi dnech, a uh, veškerý tyhle ty rankingy, veškerý tyhle ty kontribuce a tak dále. Takže i tady v té guildě je to důležité a podle toho ten líder potom třeba že komu dává ty odměny, nebo komu prostě dává ty různé blessingy a podobně. Potom tady máte, že všechno roste z hlavnou gildy a gildy také mohou uzavírat aliance, takže skutečně můžete mít i aliance, guild, který neutočí na ty svoje riftstone a můžete takhle bránit třeba navzájem ty svoje jednotlivý území. Tady je jenom ukázka té aukce, jak jsme se o ní bavili. To je vlastně klasická hráčská aukce. Máte tam jednotlivé kategorie, jo, tady jsou nadkategorie a tady podkategorie. Takže třeba zbraně, tady máte třeba luky a tady vidíte, že skutečně potřebujete ten uh, lucent na to, abyste mohli nakupovat uh, vlastně ty materiály na té aukci. Takže tohle to je opravdu ta věc, která je trošku kontroverznější, ale zase na druhou stranu vidíte, vy si koupíte luk, ten luk je třeba suprovej nebo nějaký extrakt. Tohle je třeba konkrétně jenom extrakt z toho luku. A no, ale

jo, vidíte, že tohle je jenom ten trade, jo, de facto. Tady si nekupujete celý ten look, ale jenom ten trade, jenom, to, jenom ten jeden stat, který si potom můžete imprintnout na tu svoji zbraň, anebo si ho vylevlovat pomocí těch tradeů. Ale tady jsem vlastně chtěl říct, jako, proč jsou i třeba důležité ty tradey. Za prvý jsou drahý, jak vidíte, dá se za ně krásně jakoby, získávat právě ten lucent. A za druhý teda jsem chtěl říct, že to je součástí kontroverze, že jako ty lidi, kteří ten lucent nakoupí za reálný prachy, tak samozřejmě to mají mnohem jako rychlejší a jednodušší, ale de facto to už potom jako záleží o, o hráč od hráče. Potom tady teda vidíte, že tady jsou dokonce i jako trade historka, kde si můžete podívat, co jste jako všechno prodali, co jste nakoupili a podobně, takže jsou tady i nějaký takovýhle přehledy a jinak můžete klasicky prodávat. Tady jenom rychlá ukázka toho rankingu. Ranking tady ve hře je rozdělený na různé rankingy. Jsou tady současné rankingy za ten týden a potom tady nějaký real time, který se jako proměňuje a do té doby, než se za ten týden uzavře. Máte tady aktivitu, jak moc jste aktivní, máte tady kolik jste zabili prostě nepřátel, jak jste dobrý v gildě nebo vaše gilda, jak je dobrá a potom to jako nějaký growth, jak moc jste se posunuli třeba za ten týden v rámci nějakého vašeho jako gear score a tak podobně. Takže jsou tady klasicky věci jako váš název, jaký má máte rank, jaká jste gilda, jaký máte skórečko a nějaký ranking benefity, což přesně bohužel nevím, co znamená, nejspíše jsou to nějaké jako dočasné odměny a tak dále. Takže tohle je docela jako zajímavý, že i tímhle tím způsobem se to docela řeší. Tady ale bych rád řekl, že ve hře není DPS metr. Je to docela důležitý pro některé hráče a vím to a bohužel vývojáři řekli, že to nechcou, protože by to vedlo k toxicitě, takže bohužel ve hře není žádný DPS metr. Tady je jenom velice rychlá ukázka toho, jak vypadá Battle Pass. To je jedna z těch věcí, kterou si myslím, že chápe úplně každý, protože to je udělané, aby to opravdu každý chápal. Takže tady je Free Battle Pass, který dostáváte odměny zdarma, a tady je potom Premiový, který, když máte koupený, tak samozřejmě dostáváte mnohem víc těch odměn. Můžete si kupovat i jednotlivé ty ranky, a dokonce jsou tady ještě nějaký jako dočasné nákupy nějakých speciálních věcí, které opravdu nevím, co znamenají. Asi jsou to nějaký jako prostě denní věcečky, co si můžete nakupovat navíc. Bohužel. Takhle to prostě v té hře je. A... Jako usnadní vám to tu cestu, no. můžete prostě potom mít jako menší, prostě uh, ty různé debuffy za smrtě, můžete prostě rychlejíc enchantovat ten gear a tak dále. Je to prostě stejný jako v tom mostárku. Takže tady vidíte, jak to vlastně funguje. Když najdete na nějakou tu odměnu, tak vám to i vlastně vypíše, co vám to třeba dává. Tady konkrétně nějaký třeba kraftící materiály. Uh, hodně těchto těch bedniček funguje na principu, vyber si, co chceš, takže tam máte třeba na, na výběr jako tři nebo čtyři různý výběry, vy si kliknete na to, co chcete a dostanete tu jednu věc. Hodně z vás určitě čeká už na ty gardeny, o kterých jsem hodně dlouho mluvil. V téhle hře se můžete transformovat. To jste asi viděli, je to jedna z věcí, která hodně lidí naláká, anebo hodně lidí odradí. Ty transformace tady jsou v podstatě dva druhy, dá se říct, je tady Garden a je tady Morph. A potom jsou ještě peti, ale do toho se netransformujete, to jsou jenom vaši pomocníci. Guardiani v podstatě jsou teda speciální strážci, jsou to speciální transformace do takovýchhle humanoidních vlastně bytostí. Těch strážců je několik, teďka jich je de facto, myslím, nějakých 8 nebo něco podobného, asi budou přibývat a možná, že časem se budou odemykat i další. Každý ten strážce má nějakou speciální schopnost. Je tam strážce, který dává štíty na základě vaší maximální many, je tam strážce, který třeba dává, že se zneviditelňuje a má garantovaný kritický údery a tak podobně. Tyhle ty strážci mají 8 až 10 minutový cooldown, uh, trvají bohužel jenom 30 vteřin a využívají se ve specifických situacích, ať už jsou to různé eventy, PvP nebo hlavně danžny. Když vám prostě někde v nějaký situaci chybí nějaká specifická role, tak se používají ty gardeni. Je to něco jako ultimátní kouzlo, něco, že se pře, vlastně přetransformujete do toho gardena. Samozřejmě uh, změní se vám zelet, změní se vám skilly změní se vám vlastně jakoby všechno, takže se vlastně de facto transformujete do jiné postavy. Uh, za mě mně tohle to se úplně moc jako nelíbí, ale nevím, neskoušel jsem to, takže bohužel nemůžu říct, jak to jako fíluje, ale nejsem úplně fanoušek toho, že se moje postava změní do jiné postavy. A vidíte, že jsem vám tady i vypsal nějaký dostupný Guardiany, takže pokud by vás to někoho zajímalo, tak jsem vám to přeložil a můžete se podívat zhruba, jaký ty postavy tady jsou. Oproti tomu tady máme morfy, takhle se nazývá v podstatě ta skupina toho transformování do těch zvířat. Uh, ty zvířata mě trošku zklamaly upřímně, myslel jsem si, že mají nějaké schopnosti, ale bohužel jsou to jenom rozdělený vlastně zvířata do tří druhů. Jsou podle souše, vzduchu a vody. Ve vodě se navíc ještě v současné chvíli nedá nic moc dělat, takže ty jsou ještě jako takový jako nejhorší, se dá říct. Co tady ale uh, je, tak každý ten typ těch zvířat má nějaký aktivní skill, například ty soušní můžou poskočí dopředu, ty glidovací můžou lítat a ty svimovací můžou rychle plavat. Samozřejmě jsou to jenom jakoby vzhledy, jsou to jenom vzhledy těch jednotlivých zvířat a v podstatě jste v nich rychlejší a máte teda nějaký ten aktivní skill. Ten aktivní skill má nějaký energy bar, jak vidíte tady, když prostě lítáte, tak ho spotřebováváte, pokud lítáte nahoru. Když třeba běháte a dešujete, tak si ho spotřebováváte, nebo když plaváte rychle a zároveň vám taky uplývá, když do vás někdo útočí. Takže když vám třeba spadne na nulu a někdo do vás útočí, tak vás může transformovat zpátky. Tohle to může být třeba nebezpečný v některých situacích, pokud třeba probíháte jako ta kočka nějakým územem, tak vás to třeba může prostě nepříjemně sejmout. Tady vidíte i nějakou ukázku těch jednotlivých morfů a jak to vlastně vypadá. V podstatě to je vlastně všechno stejný, jenom prostě máte jiný vzhled. Většina těchto těch morfů se údajně dá získovat za ty různý sidequesty, stejně jako ty guardiani a tak dále. Jenom si potom na ně asi můžete kupovat nějaký skin ještě navíc. Ale jinak jako de facto ty typy těch morfů se dají získat přímo ve hře. Jsou tady i nějaký special morfové, bohužel nemáme k tomu žádný ukázku, protože žádného special morfa ty typci neměli, takže k tomu asi nemáme žádný jako ukázku. Nicméně bych řekl, že to je stejný jako v Lost Arku, když jste tam měli třeba special mounty, že mají třeba nějakou schopnost navíc, jenom třeba, že jako, a nevím, udělat nějakou animaci a k tomu nějaký vizuální efekt, ale myslím si, že to bude tak jako všechno, že tam nebudou jako nějaký super special morfové. Možná to přibude ve hře později, protože aktuálně ve hře třeba ještě není siege mechanika, dobývání hradu to teďka ve hře ještě bohužel není, takže to tady v tom videu ani moc nemám ukázaný, možná jste viděli v několika ukázkách, několika videích, že se tam transformovali do obrovského golema, který třeba nesl platformu s hráčema k hradu a oni vlastně přeskákali do toho hradu, to ve hře aktuálně ještě není, budou to přidávat prej do dvou měsíců někdy během února a v tu chvíli možná přibude special v právě třeba do těch golemů, v současné chvíli to tam ale není, takže to nemáme v tom videu. Pojďme se mrknout na počasí a období. Tohle je taky hodně důležitá součást téhle hry. Počasí tady hraje v obrovskou roli, protože ovlivňuje například ty kouzle, o kterých jsem vám říkal, že třeba když prší a vznikají na zemi louže, tak vaše elektrické blesky třeba se přes ty louže přenášejí dál a najednou třeba ten blesk, který předtím byl na jeden target, tak je třeba do více cílů, že prostě ta voda to roznese dál. Zároveň tady máte i třeba věci, jako že třeba to počasí ovlivňuje ten terén. Takže tady je třeba takováhle oblast, ve které když prší, tak ta oblast je zatopená a zrovna tohle je oblast, která se brání jako právě PvP Guild versus Guild Event. Takže jedna gilda to brání, druhá na to útočí a pokud zrovna prší, tak oni to musí přeplavat, jsou mnohem třeba pomalejší, je to pro ně mnohem jakoby nebezpečnější se tam dostat a zabrat ten banner, takže i takovýhle věci tady v této hře jsou. Zároveň to třeba ovlivňuje i některé mobky a materiály, že některé mobky se v dešti spawnují, některé ne, některé materiály, třeba tam ty Mirandy, jak jsme si ukazovali, na, to, na ty výroby těch knížek, tak ty třeba se spawnují v dešti. Potom tady jsou i věci, jako že třeba oheň, což v této hře funguje zase stejně jako v, Los, v Diablu třeba nebo v Lostarku. Když si sednete k ohni, tak se regenerujete. No a v, když prší, tak ta regenerace je o 50% menší. Potom tady máte i samozřejmě další věci, což mě hodně zaujalo, že například v noci některý monstra spí, takže některý monstra prostě nejsou agresivní a naopak třeba zase uh, některý monstra jsou agresivní ve dne a v noci nejsou. Takže tohle je taky fajn. Tak na závěr už tady máme jenom takových pár věcí, tak to zhrnu do sebe. Voda a potápení zatím nejsou. Na mapě se taky objevují takový speciální eventy, kterým se říká Mystic Globy. Můžou vlastně se někde na mapě objevit takovýhle červený kuličky. Vždycky vám vás to upozorní vaší postavu, že někde ve vaší, ve vaší blízkosti se ty Mystic Orby nebo Mystic Globy vlastně spawnuly. Na to používáte například tyhle ty Mystic klíče, který potom používáte na odevírání těch Mystic Globů. V podstatě ty Mystic Globy jsou truhly a vy ty Mystic klíče, abyste je mohli otevřít. Ty mysti klíče kupujete za ty kontraktokeny, tokeny, právě za ty denní kvestě u toho kontraktora, u té tabule těch denních questů v těch městech. Takže třeba tady na tohle to jsou ty mysti klíče, abyste potom si mohli tyhle ty odměny vlastně získávat. Občas, když použijete nějaký ten klíč, tak je šance, že se spawne i Mystic Portal. A ten portál de facto je něco jako ta bedna, ale nevyžaduje klíč, takže ho můžou otevřít všichni zadarmo. Takže to je docela fajn, že vlastně můžete dostat i odměnu navíc. Další věcí, kterou tady máme a která se váže k těm kontraktům, jsou kontrakt tokeny. Další věc, kterou dostáváte právě z lety denní questy a podobně. A tyhle kontrakt ty tokeny využíváte v takzvaných uh, open dungeonech. A V tom světě jsme si říkali, že těch dungeonů je několik, ale některé dungeony jsou open. A to znamená, že uh, jsou to speciální dungeony, které jsou dostupné jen v určitou časovou dobu. Ty dungeony jsou uh, hlavně taky uh, jako suprový na farmení určitého materiálu, nebo určitého typu uh, vybavení a podobně jsou Třeba dungeony, které jsou dobrý na zbraně, dungeony, které jsou dobrý na resursy a tak podobně. No a když do toho dungeonu jdete, tak vy tam můžete jít do toho dungeonu a zabíjením těch obyčejných mobek, tak vám to vlastně jako odebírá tenhle kontraktoken. Ten Řekněme si, úplně jednoduše zabijete mobku, odebere vám to 100 těchto těch kontraktokenů a dokud máte ty kontraktokeny, tak můžete v tom dungeonu pokračovat. Ty dungeony jsou většinou na patra, jsou to třeba čtyřpatrový danžny a můžete jít níž a níž a je to těžší a těžší a ty mobky dávají větší a větší odměny. Už jenom to, že vlastně jste v tom tak ty odměny jsou tam naprosto luxusní, protože to stojí právě ty tokeny a takže de facto tohle jsou takový jako dočasný dungeony, dokud máte prostě tu resursku, tak můžete jako chodit ten contract dungeon nebo jako ten open dungeon, takže další taková věc, další aktivita, která v tom světě může být zajímavá. Tak přátelé, to bude pro dnešní díl, pro dnešní videjko všechno. Já chápu, že tady určitě nebylo všechno a určitě jsem neřekl všechno tak stoprocentně, jak to má být. Já budu moc rád, když mi napíšete do komentářů, budu moc rád, když mi pošlete nějaké zdroje. Rád bych pro vás udělal nějaký druhý díl, ve kterém opravím nějaké třeba chybičky, ve kterém dodám další informace do tohoto videa. A pokud se vám Throne and Liberty bude líbit, tak samozřejmě na našem kanále o něm bude více obsahu. Jak jsem říkal, pro všechny předplatitele tohle z toho kanálu najdete na našem Discordu už právě teďka. Tyhle ty tiskové materiály. Takže je můžete i využít třeba na to, abyste si je vytisknuli nebo na to, abyste si je třeba někde umístili kamkoliv jinam na plochu třeba a něco si z nich přečetli. Já vám moc děkuji za vaši pozornost, děkuji vám za vaše názory. Napište mi, jestli se na Throne and Liberty těšíte, jestli ho budete hrát, jestli vás zaujalo a podobně. Já vám teďka ještě na závěr řeknu takový svůj můj názor. Vy jste to asi už jako slyšeli v průběhu celé té hry, ale opravdu tahle hra mi přijde strašně zajímavá. Má spoustu. Kombinací mechanik z různých her, který mám rád, ať už je to Lost, Lost Ark, nebo je to New World, nebo je to Diablo. A hodně těch věcí je podobných a je skutečně vidět, že ta zkušenost toho nc softu tam je. A hodně se to odráží i od toho lineageu, má to zajímavý dynamický kombat systém, jako třeba podobný do toho BDO. A, a co jsem slyšel, tak je to hra, která má jednu z nejhezčích grafik, kterou kdy lidi viděli, že opravdu je to naprostá pecka. Je to hodně náročný prej na kompa. I prej high-endový počítače s tím mají docela problém, takže na to trošku pozor. občas jsou tam prý i nějaký memory leaky zatím, takže se to ještě nějakým způsobem testuje, ale věřím, že než se to dostane do té Evropy, tak tohle to se určitě vyřeší. Co bych tomu ještě řekl, tak hra má prej zhruba okolo 50 GB, což je taky jako docela fajn, že to není nějaký obrovský monstrum a osobně musím říct, že hru určitě budu zkoušet, takže teď jdeme vědět vy, co si o tom myslíte, já se na to budu těšit a uvidíme se u dalšího videa. Čeho?